Kopřivnice vzniklo v posledních letech několik kilometrů nových stezek pro cyklisty a chodce. Jak se na nich správně chovat, poradí nový snímek nazvaný Bezpečně na kole, který se natáčel v našem městě v průběhu letních prázdnin. Předcházet zbytečným kolizím a úrazům, to byl hlavní požadavek vznesený na diskuzním setkání s občany města. Radnice proto podpořila vznik snímku o bezpečném chování na cyklostezkách. Požadavek vzniknul na pracovní skupině seniorů v rámci komunitního plánování sociálních služeb a město Kopřivnice jej následně zařadilo do projektu. Název je 10 let s vámi a projekt je financován za přispění dotace z Moravskoslezského kraje. Chtěli jsme se zabývat konkrétními lokalitami, kde cítíme, že není vše v pořádku, a proto ve spolupráci s městskou a českou policií jsme tyto místa vybrali. Jako dvě nejproblémovější lokality byly vybrány ulice Panská a přes vlakovou zastávku. Tahle lokalita je problematická v tom, že vlastně ona ta cyklostezka tady ústí přímo na hlavní cestu, pak prochází zúženým prostorem a vlastně nástupištěm Českých drah, zastávky, kde je zvýšený pohyb osob, a proto tady byla dána značka zákaz vjezdu cyklistům a dodatková tabulka cyklistoveď kolo. 9minutový snímek představuje nejen problémové úseky v našem městě, ale i nejčastější prohřešky cyklistů. Na scénáři se podílelo kromě zástupců policie a radnice i studio kabelové televize, BESIP a členové kopřivnického cyklo Art Bike klubu. Ti ve snímku navíc účinkují a před kamerou stáli poprvé. No tak bylo to super, zjistili jsme, že být hvězdou je fakt těžké. Jo, super, super kolektiv, natáčení, fakt paráda. Tak určitě to bylo zajímavé, protože člověk, když jezdí na tom kole, tak mnohé věci si vlastně neuvědomí, co může nastat, co se může stát a tak dále, a to v natáčení celkem si myslím, že mi některé věci osvěžilo trošku. Akce! O konflikty mezi cyklisty a chodci tak bohužel není nouze. I když se jednalo o práci s neherci, časový plán natáčení se dařilo dodržovat. Jediné, s čím se tvůrci občas potýkali, byly problémy, které jim připravila technika a počasí. Tak nadchlo mě to, že všechno není hned na poprvé a že to dřina udělat nějaký záběr dobrý. No, překvapilo mě tak různí lidé, jak se jsou třeba agresivní, jak jsme natačili před jedním panelovým domem. Tak příjemně personál určitě, s kterým jsme spolupracovali, kameramani a tak dále. A nepříjemně, že to trošku déle trvalo, že když se třeba natáčí film, člověk si uvědomí, že opravdu spoustu hodin stráví prostě nad jedním záběrem. Někteří se rádi předvádějí, aby ostatním ukázali, že něco umí. Pokud je to na k tomu určených místech, pak nic proti tomu. Ale v tomto případě jde nejspíš o něco jiného. Co myslíte? Snímek bude využíván na školách v rámci dopravní výchovy, v klubu seniorů a také v dalších organizacích, které o ně projeví zájem. Vy jej můžete sledovat na konci našeho magazínu v průběhu celého týdne.